Mordovat nácky. Nevím, jak vy všichni, ale já jsem se rozhodně netrmácel z Kouřových hor, nepřeletěl jsem 5000 mil vody, neprodral se skrz půlku Sicílie a neskočím ze zasranýho aeroplánu, abych poučoval nácky o lidskosti. Proto každičkej zmrt, který ho načapáme v náckovský uniformě, prostě chcípne. Takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to první díl ze hry Wolfenstein The New Order, což je asi nejlepší díl z této videoherní série. A já se o tom budu bavit teďka chvilu, o té videoherní sérii, a dolů vám dám čas, na který můžete přeskočit, kdy už půjdu čistě do hry. Proč jsem si vybral Wolfenstein The New Order, tak to je jednoduchý, protože je to prostě nejlepší díl. Před tady tímto Wolfensteinem se dějově odehrává The Old Blood, což je sice hra, která byla vydána, myslím, rok nebo dva po téhle, ale je to zakomponovaný v časové lince jako kdyby před tímto dílem. A ten má jenom 20 misí a je to takový jako příběhově mně přijde jako docela slabý. Potom je The New Colossus, to je pokračování tohohle dílu, který není tak našlapaný jako toto, ale je pořád hodně dobrý. Tohle má miliardu lokalit a zbraně, jako je jich tam asi 10, ale můžete je různě modifikovat a tak. A nakonec je tu Wolfenstein Youngblood, což je nejhůř zpracovaný díl, kdy Bethesda / Machine Games vydalo. To je čistý odpad. Takže kdybyste někdy neměli co dělat a chtěli se nasrat, že někdo dokáže zprasit videoherní sérii jedním dílem, podívejte se na kus Youngbloodu. No, každopádně, my jdem do akce. Takže si dám new, protože já už jsem tuhle hru odehrál asi xkrát. A jak vidíte, tak jsou tady skvělé rozdělení obtížnosti. To mě na té hře úplně jako těší, že prostě ti vývojáři si prostě dali se vším trochu jako práci a taky hodně nadsázky. Já nevím, jestli se mě to chce hrát na to nejtěžší, ale vy byste mě určitě psali prostě, že ty vole, to nedáš na nejtěžší obtížnost. Dobře, dám to na nejtěžší, ale bude to tím pádem hodně stříhaný a vůbec se mě do toho nechce. Takže si dáme Über, neboli z němčiny přeloženo jako nad. Takže jsem jakože nad člověk, nebo prostě nad věcí, nevím. Prostě jenom Über. A jde se na věc. In my dream I smell the barbecue. I hear children. A dog. And I see someone. I think I see someone. These things. None of it for me. I'm moved by roaring engines. I'm lone warriors. We come from the night. Tak. Eyes open, Blazkowicz. You keep the lookout. I need to go for a piss. Oh, shite! Blazkowicz, go back into the flight deck. Clamp the fuel line to engine 6, quickly! Find the tools and... Takže, abyste pochopili trochu tu hru, jako jsme sice tak nějak jako v polovině té příběhové části, ale to je jedno. Jde o to, že Německo neprohrálo druhou světovou válku. Je prostě rok 1946 a my letíme nahrát Wolfenstein, kde je prostě hlavní záporák momentálně Totenkopf, neboli Smrtihlav. Oni mu říkají samozřejmě Američani Death's Head. A to je v podstatě náš hlavní cíl, který potřebujeme zlikvidovat, aby jsme se pokusili vyhrát válku. Tak. Close one. But I'm losing altitude. Need to drop weight
or we will be ditching Hardlight. Head for the cargo bay and jettison everything we've got out the cargo door. Takže máme vysypat náklad, všechno co vezem. Za tebe nás asi generálové nepochválili. Hold fast! I'm tracking up the cargo hatch. Right, now concentrate through Glasgow. Get that Glasgow! Jo, to se tak klepe, že já se nedokážu ani... To je divný, že ono to drží jako pospolu, že až když jsem odtrhl tady ten třetí, takže to spadlo. Climbing now. Return to the cockpit, Blazkowicz. Tak. You all right back there? A zajímavé, že tady máme nový okno. That's compound. Tak, je tady někde ta letkárna, vole. Cherry is off! Up to the turret, Ty vole. Blazkowicz. Go on. Horteny 226. No to je jedno. Prostě německý stíhačky. Throw around me. Tak se ukáže, smrde. Ale jen to sice lítá asi tak o 4 kg jako víc, ale to nevadí, nás je tady... Ty vole, co ti tady dělají, vole? Tohle není Top Gun do hajzlu. Get the engines on those things. Straight ahead! It's coming right at us! Shoot! Shoot! Right in front of us, Glasgow! Ah, shite! Do hajzlu. Death at the gates again. All in my name. Can't reach you today. I have a war to win. You're still breathing, you chummy bastard. You're tough as they come, you know. Jesus Christ. Mayday! Vulture One, coming, Vulture One. Red pack free, Glasgow. Use it. Playing out your rats, catchy. Hey, Condor 9, this is Vulture 1. You're crowding me. Ease off. Negative, Vulture 1. We've got a serious case of bad blues. You'll need to shuffle out of formation and you need to make room, Fergus. Affirmative, Randall. Glasgow, retract the radar. Pull the handle up there by those flashing lights. Much obliged, Captain. Appreciate your problem, Condor 9. I see smoke. I see solution coming off your rudders. Your freeze ailerons are done. Yeah, this thing handles like a concrete bridge. Thanks for the... Condor 9! Come in, Condor 9! That's a troop transport. Condor 9, come in, Condor 9! This is Condor 9! Who's this? Private Wyatt! Sergeant Airborne! All right, Bear Boy. Listen up, pay close attention. Now, you see the pilot's weight? Yes, sir! Right, I want you to grab it as hard as you can with both hands and pull it towards you. Don't turn it, mind you. You keep it level, just pull it towards your chest. Okay, sir! I think it's working! We're leveling out! Okay, Private Wyatt. I need you to do one more thing for me. Sir! Have a man ready by the side door. You are getting visitors. Roger that, sir! Blazkowicz, Takže get the cockpit door open. teďka jdem You're gonna have to hold it přeskakovat open, then focus. z letadla do letadla. Takovej Tom Cruise movement, jako. Here we go! Dobré. Ten Mustang to do nás nemusel nárvat. I've got you! Let's go, let's go! Sir, Jako solidní plexa. Mám to tady obsazeli. trapped to the leg and I'm bleeding out. 71 souls in the hold. I don't know what
Kde máte tu lékárnu? Já jsem ho tady viděl, vole. A je. To všechny jabka, které mě můžete dát, vole. Oh, thank God you're here! Oh, God! Get up your ass! Vultures 1, 3, 4, 8, 9 and down. That's a right place that we'll have to abort. Glasgow, let's get this boy off the floor. It's a negative, Condor 9. Maintain your course. God damn it, Gordon. We're getting murdered out here. Listen to me, Fergus. Thank you, If sir. this mission fails, we lose Europe. It's that Okay simple. now. Ty vole. Tady někdo taky zazuje váhu. Damn it. If you don't stop this head now, Fergus, that window is closed forever. We will lose this war. Aye, Gordon, I hear you. Look, I've got to go. Death's Head's compound's coming up. OSA command out. Condor 9 out. Grab your ball back, Glasgow. Freeze for impact. We're coming down hard. Fuck all. Hold on! It's the break of dawn. July 16, 1946. Everything has gone to shit. The Nazi war machine is advancing at an astonishing rate. And we can't catch up. Our tactics are failing. Outclassed and outgunned. No one knows why. People are getting desperate. Not me. I'm here to see an old friend and settle a score. Turn this thing around. Tak. Panzerhund, aha. Tak. Mayday, mayday. Anyone out there? Fergus, what's your status? Blazkowicz, we've got the skitters in bad ways over here. Trapped inside an aircraft, well, some kind of armored hellbeast is trying to fucking eat us. No joke. The same problem here. Shacked up inside dead wreckage. Is that you over there? Hey, Private Wyatt, flash your lights. Blazko, can you see the light? Wait, turn off the light, turn it off. Yes, sir. I see you. What can I do for you? We can't get to it from our position. Utterly fucking trapped in here. But if you can access a cockpit turret on this here aircraft, you might be able to kill the beast. Regular small arms sure don't work for bug at all. Hey, perhaps you can swim here. Just keep your head down below the surface. You should be all right. Good plan, Fergus. Coming to you. Takže. Jdeme si za hnízdo a trošku rozstřílet ty ocelevý Azory. Ty vole. Tak. Beast built by Death's Head. Should have killed that man long ago. Mimochodem můžete zkusit zadržet dech na tak dlouho, jak Blazko tady plave, podle mě to nedáte. Ještě nějaký Azor? Asi ne. Mimochodem, mám Rammstein čepičku. Proč? Protože Němci. All right, listen up. There's a high-powered machine gun nest in those trenches over there. We cannot advance a unit without being slaughtered. So, I want you to make your way over into those trenches and take the nest out. Just run as fast as you possibly bloody can, straight up the middle. We'll lay down cover fire from here. Got it. I'll put this on. I'll radio updates from our position. Right, lads, you ready to lay down suppressor fire? Tak jo. Máme tady nějaký Thompson verze 46 asi.
Ale armor, dobrý den. Tak. Super. Tak. Je mi jasný a... Počkej. Jo, tady. Tak. Tak, kde jsou ty granáty? Tady. Super. Tak, na Gčku. Top job, Blasco. We'll need a respite. Having enough troubles with that walking nasty war machine. Stop that. Now, try to find an entrance to the cliffside bunker. Tak. There are two Nadkovský ty helmy, tak. I'm taking the unit up along the beachhead towards the compound. Alright, listen up, people. Captain Blazkowicz has seen fit to clear us apart. We're moving Left out, alt and you will show the AS. courtesy of not getting yourself either shot or killed by the stuff there. Understood? Tak, a já se vezmu tady Sturmgewehr. Protože prostě německý zbraně jsou lepší než americký, to si přiznejme. Tak. Tak, kde jsou ti Arico šousci? Tak. Mají. Vole, můžete přestat s tím. Tak. A teďka si můžeme vzít 2 útoční pušky, protože jsme Blasko, jsme Korba a můžeme tady nosit takovýhle. Nechceš mlknout, když tady něco vysvětluju, jo, prdele. Du bist ein Scheiße, Katze. Tak. Kuk. Vem ty náboje do té pistole, tak. Máme málo munice, ale to nevadí. Tak to toho se dá totiž dělat hlava, nebo hodit hlava prostě přes celou mapu, to je jednoduchý. Do hajzlu. Tak, tady vás nějak víc, ne? No. To se tam moc nepředvedli. Můžu vzít do prdele tu zbraň? Nemůžu. Najednou můžu, aha, ona je loknutá k tomu. K tomu náckovi místo k tomu, aby to bylo podle té textury, jo. Tak, počkej. Já bych měl mrsknout granát. Tak a... počkej. Kudla byla na jedničce. Super, tak. Čili granát, jo, super. Tak. Vezmu asi turma. Tak. Vezmu pořádný kver a... hele. Co je? Je. Luger, no výtečně, tak. Tady seš ty zmrdy. A ty čuráku, no jo zmrdy. Tak. Tady už nic, dobře. To tady trochu ztrácím v těch zákopech. Jumpscare hund. Not today. Tak. Náboje. I takhle se dají porcovat nácci. Taky můžu na to hodit. Ne, já tady ještě nemám stlumič, škoda. Ono totiž na ty lugry se dá hodit tlumič a potom je to úplně ultimátní stealth jako věc. Kdy dáte headshot přes celou mapu a nikdo o vás neví. Tak. Můžete mě nechat nalutit, ty vole. Tak. Jo, já mám ji tady asi nahoru. Nebo? Tak.
Až hubu. Tak. Mě nenechá ani nalutit toho vada. Tak. Jo, je to bude chtít granády. Já jsem... Jo, granáty mě nejdou v této videohře házet stejně jako v Rainbowku, v hajzlu. Tak to asi už... To už nepůjde asi víc zničit. Tak, jeden si vezmu, já ty granáty stejně úplně nepoužívám. Tak, kolik vás tady je? Tak. Teďka jsou tady, jak jste mohli vidět, tak jsou tady jako kdyby velitelé, který mají nějaký ten dosah a když se o vás dozví, tak spustí alarm a pošle posily a to je potom nepříjemný to předfajtit. Tak. Takže si dáme menší stealth. Teď tohle napracujeme. Proč neukazuje ten signál, netuším. No. Tohle je lepší. Tak, co máte tady? Torpéda, dobře. A to potřebuješ rozbučku. Ráda, Ralfe. Kde to mám asi jako zehnat? Teď jdeme dál. Signál. Ještě nějaký? Tak. Máme ji. Tak a jo, jdeme tady do tohodle, ale čekat. Jednak si vezmu toto, ať už tam je cokoliv. Ne, tam nic není pro jistotu. A já potřebuji někde získat dynamit. Dynamit. Hop. To už je ta kus dynamitu. Tohle uhní. Tak, vezmeme si tady ten rotačák. Glasgow, those two cannons are bounced on the upper levels of the cliffside bunker. You have to put them out of commission. We have people in the air and those cannons are blasting us out of the sky. Takže já se mluvám za prostřih, spadlo mě OBS-ko, protože jsem tady rozmašíroval až drsně moc nácky, takže jsem to odložil až na další den, takže tohle je v podstatě pro mě další den, pro vás to stejný. A jdeme je tady rozstřílet nácky, zasraný. A co jsem si tak nějak asi uvědomil, tak kdybych šel přes ty torpéda, tak by to asi vyšlo stealth, ale tady mě to asi stealth nevyjde. Trošku smůla, ale co už. Tak jdeme asi kempit. Akorát už po nás jdou posily. Jak víš, kde jsem, ty vole? Ani se nepokouší dostat za ten kulomet, ty zmrdě. Ty vole, oni stíhají zalízat, to je jedno. No tak. Mašinkiver zahodíme a jdeme. Musí tepovat tady ta zbraň, protože bez toho je ta přesnost úplně kulová. Tak. To je zmrt.
Tak se ukaž. Je tady ještě nějaký. To byl ten komandant, ty zmrde. Takhle pod schodama čekat, jo? Nechci ten nácek třeba zemřít? Dobrý. Tak. To jsme měli tou těžší cestou. Tak. To není žrádlo? No, granát nám dali. Granáty já v této videohře moc nepoužívám. Protože ono ve většině her prostě ty granáty prostě si na ně jednak nespomenu a druhak než explodují, tak je mnohdy po mně, takže to moc nepomáhá. Tak. Jo, vezmu si znovu mašinkver, tady má zase 250 nábojů. Tak. Jaká kamera, ty vole. V Rainbow Six Siege už bych do toho střílel. Další páni na holení. Na ohlení. Ty. Hovada. Tak vylez za tím sloupem, já tě vidím, vole. Je po něm? Okay, Blasco, we made it past the stopping. Getting there to the cliff wall directly below Death's Head's compound. Gonna take a lot of fucking rope to climb up there. Tak já si po nich. Ačkoliv jsem na to vyplácal víc nábojů, než bych si jako tak nějak představoval. O, zase se vezmu šturmgevéry. A... má tady něco dobrýho? Je. Trilby... armory, vy tady máte všechno. Je to za nízký umyvadlo do prdele. To je jak ve školce. Nespí tady někdo, že by ho jako tak nějak nehezky probudil? Ne? Pak ne, no. Počkej, jo, ten má. Po schodoch, vole. Sejbnulo se to, aha, tak tady máme asi další. Kamarády, zvěz zmrdí. To mi nevyšlo. To byl podle mě headshot. To nebyl headshot. Já mu tu hlavu prostě nedám. Tyjo, já na to vezmu snad lugry. Ne. Ještě tady jsou, jo? Kde máte ty helmy, vyhovada? Tak. Kam si mám střelit? Jo, tady do toho zmrda. To je hrozný pavouk, ty vole, to bych čekal někde v Austrálii. Řekl, že je po něm. Close one. Was that you annihilating the stopper, Captain? That is some fine shooting. Proč tady není ten mašinkver? Ty Němci mě to fakt nedělá jednoduchý, vole. Ani kulomet mě tady nenechají. Hovada. Tak. Jo, tady jsou nějaký ty. Právě, ale ty já číst nebudu. Tuto. Tajná skrýš, super. Tak, co tady máme? No konečně. Tak, tlumičná lugry. A já se dám na oba. Protože tohle je prostě ultimátní build.
Jo, a teďka mám mít asi turma. Kuku. Ty zmrde. Pozice, jo? O9. O9. Myslím, že je po něm. Další. Kde seš? Headshot. Proto mám rád tady ty lugery. Je proto to skvělou vlastnost. Tak. Drž hubu! Člověk se tady chce normálně nalutovat, okrást tajnácky. To se mě nepovedlo. Tak teď jsem bez granátu, super. Nemá to tady třeba granáty, jen tak jako schovaný. Taková německá skrýž docela. Ale každá se ho... Jde do hajzlu. Ty nápodobně. Vole. No nic. Nedáváte mě si bohužel jinou možnost, než vás prostě takhle rozstřílet. Tak. Ještě ze zad? No vy jste fakt zmrdí. Člověk se tady chce normálně lidsky nalutovat, vole. A vy to vždycky překazíte. Tak. Každopádně je moc hodný, že mě tady nechal ten mašinkér. Tak, tak si to vezmu já. Myslím, že když na vás míří pak 40, tak úplně jako nemáte touhu zůstávat u kulometu. Vezmu toto. Jo, tady na mě vyběhne Panzer Azor. Co to já myslím? Můžu z něho zabrat armory, nebo je tady něco? Pay attention, beer boys. This is all turned from a goose hunt to a stick-up job. Behind us now is a center pillar of the German army. What are you doing, you nothing bastard? Private gate, sirs. Important for duty. Well, crazy and dedicated. Welcome to the war. Take over, Private. Now, General Death's Head is nearer to us now than he's been in years. Some nasty wounds you've got there, Private. Be sure to mind that bleed. We eliminate the General, we cut the head off the Kraut war machine. We don't, they're gonna have us for breakfast. You all right there, kid? Sir, my eyes are watering, and I think I'm gonna be sick. Is this normal? It's just nerves. Let me teach you a trick. Inhale. Count to 4. Exhale. Count to 4. All there is to it. Well, having our ass tanned by some Nazi mutant fucking Frankenstein. So we ready then, lads? This time, we get the job done. Now let's go. Let's move it on. Go. Are you lazy or wee roaster? This is a war, not a fucking Sunday church walk. Come on. A good team. Like father and son. Right. Captain Blazkowicz, Gates, Benson, your job is simple.
Climb up this wall, get inside, locate the control room for this big fucking door and open it for us. You see any Nazi firearms, you take them. Bound to be better than ours. The rest of us will come here from down here. Now, once the door's open, we get inside, we work our way up through the building, we meet up again on the top floors, we find Death's Head, and we shoot him in the head. Check. No pressure, Tak. lads. But keep in mind, this may be our last chance. If we don't get Death's Head now, it is all over. Right. Já si Right. Protect the lads on the wall. nemůžu vzít nic jiného než tady ten Thompson stupidní. A pistoli, jo. A je to hodně velký hrad teda. To musí nechat. Everybody okay? What's his status? Yeah, flat. Fire gate. Still flat. How you are fucking able to persist through something like that? I did not know. Well done. We're okay down here. Proč najednou můžu vzít mašinku, ten Krumgewehr, vole. Každopádně myslím, že se dostaneme do hradu a já to tady katnu, ať to není úplně brutálně dlouhý díl, jdi do hajzlu. A nebo možná pojedu o něco díl, ještě nevím. Záleží, jak moc to zestříhám. I'm sorry, sirs. I didn't see him coming. That's up to you now, Blazkowicz. Get to the control room, but open the gate. Another kid you murdered, General. You killed him. Proč mám jenom 7 do lugru? He's gonna die today. Vyhovada. Nevadí. Stealth is coming. Tak asi... Jo, potkáme se s Death's Headem, respektive Totenkopf a tím to asi katnu. Když to bude delší, tak mě to snad prominete. A mé budoucí já snad taky. To je editování. Tak, otevřem bránu. Great work, Blazko. The door's coming up. We're going inside. Keep heading up towards the top floors. We'll meet you there. Tady je třeba někdo. Tak, jednoho generála bychom měli. Armor, dobrý den. Kde je ta kudla? Granáty, no konečně. Konečně se dostáváme někam 20. No super, tak. To máme hnedka do lugru, aspoň nějakou munici, tak. Kde je ten rozvědčík? Tady seš. Tak. Vyhovada. Tady se nějak hodlovalo, jak na Oktoberfestu, tak. Žrádlo, taky se dá. Tak, to je na jednou munici. Tak, a teďka. Já moc nevím kudy. Naučený.
Někde chrní pes. Hotovo. No jasně. Zatím nejvíc jako s obrazem. Ich habe keinen Zweifel daran, dass wir den Feind zurückgeschlagen haben. Den Berichten zufolge gehen wir derzeit aus. Tohle si vezmu. Někde slyším prostě psa, ale... Tak pojď. Já si myslel, že tam někoho... Tady seš. Tak. Žrádlo. Teďka odděláme ještě toho druhého oficíra, ať to máme. Tak, ještě někdo? Má někdo. To je aspoň hodovní stůl, já vám to všechno vyžeru, se nějak Kingdom Come, ty vole. Jo, tak tady budu potřebovat toto. Glasgow, we're pinned down in the courtyard. Quiet, you're empty, you dust cube. Ty jo, 20 minut. Plus. We'll be having a nice nap and a cup of tea till you get here, Glasgow. Mind us out. Tohle se vezmu. Hey, Glasgow, can you get an angle on them over there? Kill all those fucking nasty wankers. Quiet, Lordy, switch positions when you reload. Ladies up, no, he's dead. Hovno, tak. Ano, ještě jeden přežil, tak. That's some very fine Nazi killing there, sir. Good work, Captain. Right, No, everybody head for the crash site. nevím, jestli to dneska stíháme k Deadheadovi. Thank you, Captain Blazkowicz, sir. Move it, son. Není záznamu nějaký. More dead kids. Seen this too many times. Can't move this beam from our possession. We're trapped up here, Blazkowicz. See if you can remove this beam from your possession. Sir, maybe you can use this to pry it loose. To by mě hodil jak mrchá pes, ty vole. Yes, sir. You believe it, Prince Well then, Bev. I reckon you boys better jump. You fast, Wyatt. Go to church every Sunday? Yeah, what, you ain't got churches in England? You ain't got no priests there? Yeah. Well, the Nazis sort of bombing them at the moment, so it's a bit of a problem. Edward, Blondie, you're up. Tady ten koberec a obrazy. Fakt hodně velký komplex, no.
fucking circus. My feet are broken. What is this place? Jsme tady. There's ashes down here. There's a lot of ashes down here. Hey, Wyatt, see if you can find a way to open that door. Move it. See this pipe coming from that control box over there? What is it? Imagine it's some kind of room-sized incinerator. I'm sorry, I thought it was for the door. Wait, shit! Let's try this one. Well, screwed. I'm sorry, I'm so sorry. There's a keyhole. Blazkowicz, find the key! Tak, máme klíčky. Ještě vezmu tady tohle. My se tady uškláříme. Shut your bastard! What's all this then? Blazkowicz, sir, you ever seen... Došla munice, vole. Myslím, že je po něm. Too many times, General. What's the count? Everybody still breathing? Affirmative. The incinerators are off. Any way to get that door open? I rather fancy leaving the monster up. God, it won't open from this side. Hold on. I can hear someone out there. Someone's coming. Captain Blazkowicz, sir, come listen to this. Oh, that's him, isn't it? That's it. Hell. This may be it, mate. Grab a hold of yourself, Blazkowicz. Rise to those brushes and the next bus must have been trench somewhere. What are you people doing in there? My people murdered so many times. I lost count. So long since I practiced my English. It's a dying tongue. You? I've seen you before. Oh, I like you. Such a resilient specimen. With you, I could do great things. I like the eyes on this one. Pull your fucking totem! I like yours. Not this one. Somebody broke it already. It's a shit.
make a choice. In your opinion, which one of these two varieties would best support my research? I have inadequate room for samples. Should you decline my opinion, I shall have to put a scalpel to both of them and we'll be here all day. I'll make matters simple. All you need to do is look to the one you would have me dissect. Teď se máme vybrat, jestli zabijem Whitea anebo Ferguse. Ale jelikož White je mladší a řekněme, že má celý život před sebou, snad, tak a navíc on má lockpick a ten se mě hodí v této videohře, takže Really, this one? I would have elected other, but I will defer to your preference, Captain Blazkowicz. It's okay, Blazko. It's a war. People die. My time's up, is it? General Death's head. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death. People maimed and tortured. Thought I'd seen it all. But I'd never seen true cruelty. Until now. Count to 4. Inhale. Count to 4. Exhale. takže Follow my lead. Oh no! Oh god! Damn it, get off him. The troubles in your old cat bag and smile, smile, smile. trubka je zase reference na Old Blood. We have to disable these nozzles for the incinerator. Grab the pipe and help me. Možná to vyskočit do prdele. Tak, máme picklock. Tady až seš. Tygodni? Tak, panie doktorze.
Wciąż nie znamy jego tożsamości? Przez 9 tygodni nikt go nie szukał? Nikt, panie doktorze, nie. Nie mogę usunąć odłamków. Tylko pogorszyłbym jego stan. Tak, panie doktorze. W takim razie trafi do zakładu psychiatrycznego. Nic nie możemy zrobić. Mózg jest uszkodzony. Tak. Ma jajecznicę z mózgu. Tak, panie doktorze. Jajecznicę. Czekałam na ciebie tak długo. Obudził się. Skąd wiesz? Zaufaj mi, mamo. Po prostu twoja córka ma tajemniczą moc. Twoja córka, ja tam się przy niej wiele nie napracowałem. Tato! Nemá to tady vypadá ještě. Haben Sie noch Fragen? Zeichnen Sie! Wkrótce to wszystko się skończy. Zostawię cię teraz przy oknie, w świetle. Strange sensation. Trapped in my body. I black out. I'm losing time. Sometimes the seasons change in the blink of an eye. I'm having trouble with my thoughts. They dissipate like a scent on the wind. But it's getting better. Here's what I know. I'm in Poland. A hospital. No, an insane asylum. She's the head nurse. That's her father. Shrink. And her mother. Some type of pharmacist. They run the place, I reckon. Sometimes Christmas. Sometimes birthdays. And sometimes Nazis come. They leave with patients in shackles. Like it's Death's Head's personal candy store. The shrink raises hell and all, but in the end he signs. No choice, I suppose. And I've seen all this. Good folks made powerless. I'm alive because of these people. I'm getting better. Because of her. Her name is Anya. She takes good care of me. She takes care of everyone. She holds this place together. We're supposed to be married by now, but hasn't happened. Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Na, kein Grund, rührselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen. Przestań! Nie! Pomocy! Pomocy! Nie! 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 Jesteś przeklęty! Was hier vorgeht, die haben einen Offizier bei der Befehlsausführung Unser Befehl lautet nicht, die Betreuer zu töten. Was will der hier? Keine Ahnung. Bringt uns den Keller. Von der entscheiden. Komm on! Ja, Scheiße. Wirklich gefällt, mach weg! Arschlöcher. Nazi scum. Anya, where'd they take you? Legs are like jelly. Fingers feel numb. Mother of all headaches. Tak a tady bych to nějak ukončil. Takže já moc děkuji, že jste se dívali, doufám, že jste si to užili tady první hodinu Wolfensteina. A jo, mimochodem, nikdo tady Blaska nešugal. Takže já vám děkuji, že jste se dívali a
Zanechte like, případně koment, tímkoliv, co je nějak relevantní. A se vám tímto loučím a čus.